Takže těpéro lidi, já vás vítám u mého prvního let's playe a dneska to bude na hru, já nevím, jak se to říká, Unturned, no to je jedno. Takže dáme play, dáme nečekaně single player. Dám normálně tady tu mapu, jelikož je ráno, což jsem hrozně rád, takže se nám to bude hrát líp. Pardon. Kde to jsme? Jsme nečekaně v lese. A zdá se mi to, nebo něco vidím. Jo, to je forma. Nebo počkat. Co to vidím? To je suše? Ne. Jo. No to je jedno. No, půjdeme se tam, zombík. Půjdeme se tam podívat. Tak. Jo, jelikož jste si mohli všimnout toho jména, The Tasty Big Mac, já se na Steamu přejmenuju. Když tak vám řeknu jméno. Ale teďko mě fakt zajímalo. Ale to asi nebudu dělat dneska. Jo, to je tohle. To už jsem věděl. Chtělo by to mapu. Ale zombík se tam opaluje. Kážem si na něj. Jo, se kde to je zombík. Ježiš, těch je. Těch tady bude zase hodně, s tím budu muset počítat. Tak, první pán na holení. Pojď, fight. Jau, au. Ježiš, to je druhá svině. A tak, kill. To si mi zase bude hrát dobře s černobílou obrazovkou. Cípni už. Tady to snad zdrhnu. Moc se mi nezdá. Chtělo by to auto. A? Prosím, ať je v něm aspoň troška benzínu. OK, tak ne. Ach jo. Potřebuji auto, pomoc. Jelikož to je celkem malé město, tak by tu mohlo být auto. Dobře, tak není. Já chci auto. No tak nech mě, kamaráde. Jsem tvůj No tak, nechte mě být. Já se tady chci vzít. Je. Jde, ahoj. Tak, máme safety, tak ještě odběhneme trošku dál. Jasný. Dobrý, tak tohle myslím, že... No tak tohle nám moc nepomůže. To je Swift Magazine, jo. Co jsem komu udělal? Jdi pryč. Ale ne. Další zombie? Taky jsem si to nepředstavoval. Auto. Očekávám teda hodně hejtu, protože tohle je můj první let's play, takže nebudu se tomu divit, když jich tam bude víc. Dobrý, samozřejmě není benzín. Tady by se mohl najít, no, kdyby se měl teď nějaký divný zvuk, tak není to kamerou, ale je to tím, že mám v puse mandarinku. Tady nic není. Vidíte tu hordu? Ach jo. Mám si auto. No, některý jsou tak blbý. No, všichni to obešli dobře. No, bože. No tak, hoši. Ztraťte se. Mám trošku zdrám, ne?
bylo dobrý, kdyby se jim zdrhnul. Tak a teď. Ježiši. Tady se někde objeví další. To bych asi nestihl zmátit, než přijdou tam ty ženy. No nic, myslím, že tady jsem odlákal, že jo? Zkusím si tady vzít board. Hej kámo. Dobrý, tam ty mě mezi tím doženou, dobře, perfekt. Stojí na to. Ach jo, tohle je špatný. Třeba když si to chci stopnout, tak oni mě prostě musí, jakože musí se to hejbat. Proč ta hra prostě nezastaví, nechápu prostě. Tohle nemá. Benzín nemá. Dobře, tohle mě nebaví. Sežerte mě. Dobrý. Jdeme znova počkat.